Hop. Jsi hodně blízko, Dani. Když tak se posuňte všichni malinko sem, jo, aby ty všichni šli takhle od těch dětek, tady se to pouští, jo? Jo, jo. Tak to. Hop. Aha, těsně. Hop. Jo. Super. No ten to naštve vždycky. Já si moc dlouho nečekám. Tak, Dani, můžeš. No. Teď to stihnu teda. No. Hop. Jen. Chybělo, Dani, že? Jo. Počkej, Dani. Chlapi! Mějte se tady všichni. Ahoj. Jo, mě to letělo úplně. Počkej, já. Pojď. Jo, takový kousek.